Let's do it. Darec. Dar. Tak dneska si zahrajeme hru StarCraft 2. Budeme hrát já, Bartman a tady Bloody John. Aha, kurva, to je jméno, to je jméno. To je jméno. Oba dva za Protose. Jo. No ještě tady s náma Roxor, který právě hraje League of Legends. Nebo League of Legends. Já jsem otevřel tohle ten friend list, to tam nahoře bylo napsané moje pravý jméno, bro. Jo, a jen tak jako, že John je vlastně nový ten, nový účastník našeho týmu, že jo? Jo. A hned na to nekašlo, on hned začal točit, já jakmile jsem měl nový tým, tak mi netočím. Ale bude Battlefield lidi, to se nebojte. Pěkná mapa, jo. Hej, zastej toto, vole. Ach jo. Tak jako proti dvou teránům to by šlo aj. Já to tam budu muset zaškrtat, ty mapy. Já jdu zase Stalkera Immortali. Možná i nějaký ty high tempy. No, to možná vyhrajem aj. Jo. Ne. Já jdu spavnout. Možná bude mi tohle. Možná mám bodem ze dřeva, tak možná ještě vyhrajem. Jestli budou hned vedle, tak na ně jdu ze helotama. Tak kdyby byli vedle, to by byl Cannon Rush. Cannon Rush, jo. Můžeš udělat tady, když se to někde řítí. Já vím, ale tady bych to měl blíž. A už scoutu na to, až tam vedle nejsou. Jako tam posílat víc a víc prop, jo. Voluješ, jo, vlastně to je zbytečný. Zbytečně proti Teranovi. Jsou tady. Mhm. Chtěl by to gate, že? Gate. Hej, myslíte, že můžu si sníst tu retu, což je kámen? Asi už ne. Proto jsem ho zničil. Jo, proč tam nejde, hej? Ježiš, já to scoutoval. Aha, jo, oni mají asi vol. Hej, a vy hrajete 2v2? Jo. Jo. Myslím, že hrajete 3v3. To ne. Fakt hráli jednou. No, misky. Jak to dopadlo? Vyhráli. Jo, no. Překvapivě. Ne, hráli jsme to 2v2. To jsme ještě hráli jednou s mým brachou. Jo. A pak se to kliklo nějak blbě. Oni mají ty vole, dvojitý Baraxi už má ten jeden. Jo, no dvojitý Raxi, no tak když, no, tak na pět, tak já už začnu stavit gas. No já už mám gas, no nemám vlastně gas, to je stavit. A já udělám stalky rovnou. Že já potřebuji. Dělej sentry, ne, ty vlastně těba neumíš. No, sentry mi fakt neumím. No tak jo, tak já je udělám. A tak, zkusím to, nebo vlastně mám. Prostě stačí o tady na tu rampu hodit force fieldy. Měl bych začít dělat cybernetic score, ne? Jo, zaky, vlastně bez nich nepostavím, bez toho vlastně nepostavím. Čekaj, jsem se hodně senka. A kašlu na zelot, já udělám tři. Já udělám, víš co? Stalky rovnou, ne? Jo, rovnou stalky udělám. Tak to ne, tak to já udělám zeloty ještě. No a ti jsou lepší, víš co, stalkové proti mani, jo? Já vím, ale já mám prostě nad rád stalky. Tam, zeloty. Jo. No, ty vole, já nemůžu. Mám pylon. No jo, ještě stavíš velké. No jo, vlastně. Dvakrát dostavit můžu, vole, když nemám pylon. No, jsem ještě musel. Musím dělat další pylon, ještě kdyby mám. Já už toto. No, ještě nemám dost gasu. Já ti pošlu, nemůžu. Ne, už mám gas. Na ti pošlu ještě jedno.
Už můžeme posílat, jo, už jsou 4 minuty. Ti pošlu pade. Já jsem potřebuji, já už jsem, nemusím, dělal jsem 3. Tak, 4 stovky. Budu asi vypadat víc, když budu asi potřebovat víc, no, ale. Aspoň 2. Sakra. Je, ale aspoň potřebuji nějaký menší volno, ale, no. Ani ne. Tak já udělám Forgate. Tak co, jak se vám daří? Vyhráváte? Dítě, ty co, teprve 5 minut hry, ale to nemůžem vyhrát. Hej, dneska jsem hrál Battlefield multiplayer. Hej, no, a já jsem tam třeba, já jsem tam asi... Asi 10 minut čekal na stíhačku, jak tam došla, tak jsem rychle do ní nastoupil a úplně říkal, takhle si mám stíhačku, no a pak vylítnu a napíše mi to, váš tým vyhrál a konec. Hej, to já nečekám vůbec na tohle, já hraju na BF-ku, jsem odstřelovač. Pro mě nejlepší profese. Já jsem ten, já jsem voják, když to tak já healuju. Bacha, Marina. A jo, takhle, tak to nic. Tak, když tak mě nech vepředu, jo, protože já ty force fieldy musím hodit na rampu. Jo. Já si nezatlačím, já jdu dopředu. No tak víš co, když, no ty centry mají určitý pole. No to je, ale kašlu a dopředu, hej. Jako, že jdu vylíst, jako. No tak jo, ale já to potom tady budu muset, volovat u těch takhle, jo. A jo, ne, tak takhle. Podívat, co dělaj, když je třeba explodují. Skrpky si nedáváme. A jo, nemám pylony. No. To já vím, mám chci v rampu. Ah, jo, tady mám. Nebáte, ty jsi asi nehrál tohle, že? SC jedničku. Na ne, ale dívej, co tam mají ty vole. Marodry, Mariňáci, Siege Tank. Na tři. To objáníme, možná. No já bych měl jít za chvilku už ty, no. Počkám na 5 kilo, udělám dvojitý ty. Robotics facility, tak. Mohli bys mi když to poslat minerály ze začátku? Mám 200. Aha. No, potřebuješ je fakt nějak nutně. Na imortály. Aha, to jo. No, máme tady fakt hodně dobrý rajt. Když právě těžíš dost, tak to myslím, že ani jas tak nutný není. Jo, chceš je dneska teď? Ještě ne, ještě nemám podpojení roboty. Já tak nás prém s tím, to je na armádu, víš? Mhm. A na pylony. Mám 4 gatey. No, víš co, já tady udělám expu, pak už tě budu posílat. Taky za chvíli budu expandovat. Už dělám prvního. A máš upgrady? Teprve budu dělat dvojky. Teprve budeš dělat tyhle? No, svorče teprve. A jo, tak jo, teď, no, jsem taky teďka začal dělat. Já mám dostat slabou armádu, takže... No taky. No a ty to máš vlastně sami stolky a to máš nějaký ziloty a sintry. Nebo za chvíli přijde imortálové. Co? Hej, lag? A jo, ne. Teď si minutu počkáme, si budeme mít štěstí. A tak ne. Nechci zkusit nějaký high tech? Jako jak jo, nebo dělat kariéry jo. Jo, kariéry jo. Tak to jo. Tak jak high tech, jako osobně, to je blbý. No já vím, že to je blbý, no. Kariéry, mothership a kariéry, nebo bych mohl udělat jenom tu kombinaci, co tady mám a mothership. Nebo,
Bacha, tady je ten mariňák. Já jdu do něj. Už mám blink, dobrý. Ať mi nevidí, ale blink. Ať mi nevidí mortály, ale. Jsem dělal charge. Tak, už je mrtvej mariňáček, pěkně. Defeat, victory, yeah. Vyhráli jsme, jo. No, nech to, počkáme. Jak jsme to pořád rezumovali, oni to pořád pauzovali. To bylo... Já jsem si dělali prdel, ne? Já chtěli jít, asi chtěli dělat zlo. A jak jsme to pořád rezumovali, jsem si dělal koště a šel rád. Hej, bacha. Tady něco. No, v douzi, vole, v dou. Cezaru, ty vole. Já budu ty záda. No, to nic není, jenom medivaci. Plný ale. Aha jo, tak to jo. Jeden. Druhej bych měl být. Jo, počkej, ještě. Já jdu na CJ. Jo. On má ghosta. Dobrý, mrtvý, dobrý ghosta. Pojď do CJ. Do něj. Dobrý, do něj. Tak jdem do něj. Už je to živější. Immortal ti tady chodí, máš tam ještě dva immortály v bázi. Jo. Dělám další dva. Říkal jsem si nevzal tutle, že? No, tak za to budu muset poslat velký. Já jsem ještě přiběhnu s probou, byl jsem varpal na fleku, jo. Jo. Bylo to tvoje chyba. Bacha, jste má tady s těma stůlkama, please. Nemůžu já tam nic nevidím, víš? Aha, jo, sorry. Já ti s tím uhnu. Počkej, já ti s tím vlezu dovnitř. Dobrý. Tady ten ghost musím říct, jo. No, ale já tady udělám pylon dvě bázy. Jo, ježiš, já tam taky. A ty máš dost immortalů. Já jen taky tam hodím pylona. A jo, tady je. Tak už to tady mám postavený. Tak. Počkejte chvilku. Jo, už to je výhra. Dobrá. Tak. Tak co, zkusíme ještě jednu hru, nebo? No, nevím. Já nevím, jaký časový limit to natáčení. No jo, tak to ukončíme, no. Tak, sejnu to. Tak, zdarec. Zdarec.